Dobré wifiny, vítám vás u ovýho slepý les, nebo něco takového. A dokázal jsem se dostat za tu pekelnou sást, i to skudal, jel jsem to tak 20-15 minut. Každopádně jdeme dál, tak zepane. Kam mám jít? Vidí kam? Kam se mám dostat? To je momentálně můj quest. Bo já to nějak nevím. Teď ten týpek nějak kasuje na nás. Jda. Dobře, teď asi jsem nějak. No jako. Aha. Rychle plus osu, ty vole. Kam jsem to zase vezu, lidi. Opisek na piku je tu. To je super, to nám chybělo opise na piku duchové wifiny. Já si dám sekpo, nebo se mi tu stejně nelíbí, to jsou. What the fuck? Dobře, pohoda, Co to kurva je? Dobře lidi, what the fuck. Dobře. Zajímavé. Oj, ty dement. Tak se tam má schytit, ne? Oj, ty se neumí schytat. V tom vidím zásadní problém. Hejja. Dobře. Počkáme. Jo. Vidím, jestli by se to zvládl bez checkpointu. Dobře a... Ach, bože můj. Dobře, to bude rychlý proces. Ta kulička funguje na tvé pány, to je super. Dáme tu sekpoň, nebo do místo tu zase bude. Nějak. Pane, zapte mě, prosím vás, zapte mě hosy, tak mě zapte. Prosím, zabij mě, ne svého kolegu, ty tlapák. Tak, duchové internetu, vždycky už bychom mohli nějak plasovat. Tam se dostaneme, takže bych řekl, že sem. Hosí znovu. Pane, posledně jsem zabil svého kolegu, to je strašné. Aha. Aha. Zajímavé zjištění. Kam mám jít? Nebo... Tohle mám udělat? Tohle mám udělat. Tady je plno lootu. Au. Já chci domů. Ty za selvy nebo what the fuck? Dobře, to je velmi efektivní. Chce to simulovat oba nebo co? Nevím, jdeme. Tak. Jdeme to tu vysistit. Tady ten les posibuje akutně vysistit do tady té spíny, toxicity a magie, která dělá, že se to tu furt mění a je to tu sicho. Zase,
Sakra, tu mám někam donést? Já to mám donést tam na zastavky, kdyby byl ten oltář, nebo? Rychle, rychle, Oli! Jau! Rychle, rychle. Jupi! Tady te zabí ho má kulicko. Já zapomněl, že vlastně Oli on nebouje, on jenom zkase a tak ta kulicka, nebo ten strás lese, nebo ten duch prostě fajký. Tam ten strom se na mě zle podíval lidi. Dobře. Tak kde je ten oltář, nebo co to je? Tady to je. Rychle. Oli, dej to tam. Jo, vlastně to je nějaká lůžce na to, ale my máme se znaky, si musíme postupovat, dali jsme nějaký krystal, nebo co to je, a jdeme dál, to jsem nechtěl si zkusit, tak to je jedno, jdeme dál. Stali jsme krýs, nebo co to je, můžu si nějak dozvědět, co to je jistě? Asi ne. Je to prostě krýs, jak bylo u té vody. Takže musíme prostě jít domů. A jo, já mám teď... Dneska to si musím. Teď jdeme duchové vyfiny. Ty vole, rychle, ty vole, rychle, plis. Ty vole, řekl bych se, chceme jít dolů. Nebo jak úplně nevím, jak se tam dostat, takže dolů jdeme lidi. Jdeme dolů. Au, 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 au. Mně se tu nelíbí lidi tam dole, mně se tam dole prostě nelíbí. Prostě tam dole to je systé peklo, to je osty osysté, za to je peklo normálně. Ja. Uiii. Vemi se, já nevím kam tu mám jít. Co to je tam hoře? No. Já nevím lidi, ale tam mám teď bych řekl, že mám jít tudy, hlavně nějak jako by to bylo smyslu. Auaj. Nechte mi být stropní a zemní paraziti. Lidi, abych řekl, že musím nějak... Já nevím, jak se to mám dostat, jak tudy ne. Checkpoint nebo no. Jú. Ha. Hihihi, blbecku. To je to fakt blbecek. Ty dement! Ty dement! Jemu nic neříká jako správné nasasování. Prostě tak blbě udělal, prostě tak blbě tam jako vletěl. Měl letět jako neměl, jako prostě strasné. Pane, já vás kasu, pane Vlano, nebo co jste úplně nekonceptivní.
Dobře. To bude taky trošku osistest, ty vole. Odskat krystálek. Pojistotu jako. Hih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 
A jak se tam mám dostat? Jak? Co to je tady? Jak myslíte, že tam je cesta? Já doufám, že mám jít nějak tudy, nebo já nechci jít sem. Tam vlastně si chodit lidi. Je to tam vůbec v pořádku to místo. Tak tady je mě. Ne. Musíme se nějak jako záhadně se sem musíme dostat. Vím úplně jako kudy. Nebudu věřit, že... Nebo... Nechtějí si tu se mnou pokesat duchové. Asi nemají zájem o to se mnou kesat duchové. Tak jdeme. Já nevím, kudy mám jít. Asi jako tam asi. Mi se tam nechce chodit. Tam jako je to strašné to místo tam. Mi se tam fakt jako lidi nechce chodit. Já si půjdu na zasadek hry, než abych musel chodit zpátky sem. Jak se obávám, že tam musím jít. Taky mám pocit, že se mi podaří po cestě zamoldovat. Proč už nepotkávám takové hochy? Ty byly super. Lidi, já věřím, že tu někde vede cesta. A pokud ne, tak skapeme. A prostě půjdeme tam nějak se podívat. Tady jako... Je tady něco? Se zdá, tak ne. Zase vlastně musím jít tam. Co zbude velká zábava? Dobře, takže... Tak jdeme tam, jupí. A vojky. Sakra. Postavím ten checkpoint, když nefunguje ani WTF. By mě to jako mohlo tam oživit, jestli jako je to blíz. Teď kudy, jak tady tu vypází se samozná. Tady je fakt cesta. No jo, tady je cesta, ty vole. O, aboj. Hihihi, au. Sakra. Jako mohl bych najít mapu. Nech mě ty úchyl, ty vole. Nebo atentát, nikdy nevím, co to je, ty vole, tamhle.
Nevím, co to je. Ale vlastně se mi tam nechce chodit, když mám jako jenom sekpo nikde. Nebo mám tu checkpoint, jdeme tam. Ale jo, ale jak jako... A nejdeme tam. To je... Nemám rád tady tohle... Sonika. Pavouk na heroinu. Au. Ke tomu... Na heroinu pánovi s tím určitý papouch, prosby ne. Jdeme do zimy. Ja. To je dobrý můh lidi. Já budu jít takticky skýdla, ne? On se nechce. Dobře, taktický speedrun. Tam ho budu na tu páku kasleme. My tu páku asi budeme posebovat. Jak se tam dostat? Ježiši Kriste. Mám posit, že... Jak? To je blbost, to nebude fungovat. Tady asi by vám tu pomohl kolega. Ten je kemper, ty vole. Jo, chujíka. Dement jeden, nech mě. Bych jako chtěl tady zivoty lidi. Heja. Tady je zase spawner, ty vole. Zkus se, bojím se tady dole. Je tu hodně zimy. A... Nevím, a... Já furt nevím, co tohle je, tam to byla voda, tohle je, mám pocit, že ta sopka pavě, že to je element jako, mám pocit, že ta sopka je element, že ta sopka je pavě element jako větru a to je jako element tepla, nebo naopak to je jako, nebo tohle je element větru, jako a tamto je element tepla spíš asi. Zmizela mi mis, to je úžasné. Kdysi to tu bývalo jednou prostě hezký zelené a teď to je pokryté ledem. Všechno tu zamuzlo. Jak měli se duhat. Teplo, otevři nám tyhle dveře. Jdeme do toho dungeonu. Kolonské ruiny, nebo co? Jako nějak je tu, nějak tu prostě lasu od toho gumáka, nebo gumové prostě, je to jak světlo, nějak strom duchu, prostě ten hlavní strom, nějak zaposí světlo, to tu duzel bezpesí, poslo. Jo, element větru. Už se to tu poměnilo na gumáské pozebiště.
jak si tam ten pán se nám ukradl kuličku je zimně poslední svého druhu. Jak bych to řekl o Olim, ale nějak jeho duch je nesmutelný, bych řekl Tosku. A taky Tosku ozí, jakmile bude strom mít světlo a nějak jeho druhové furt zjou, seba tady ta kulička. Jak bych řekl, že furt je soustrast o jeho druhu, nebo jeho druh je prostě světlo. Každopádně, tady bych ukončil toto video duchové Wi-Fi. Takže, vakze. Takže zatím adios, buitos.